Ale nejlepší moudro, moudro dne a moudro celkově. Nať si tělo ničit sportem, to se radši narvu dortem. Jděte, oba. Počkej. Ty vole, tady jedeš na mě rychle. Jdi chrápat, vole. Dobrý, mám postel. Já jsem zpustil, nejde mi dostat věpí, ty ono však máš sama mákové, halo. Ne! Do p***e, vole! Ještě jak máme oba otevřený ty chaty s Davidkem, ne jak spíme v posteli. Díky Azur, díky Azur. Tak jinak to nevidět, že můžem vyspat. Tak to, no, na chvíli to líbnit. Chill. Mě to nebaví, já jdu rovně, vole, po rovince, prostě ty vole, já kdybych ty udělal čáru, tak jdu po ní. Ale ten k***n prostě se otáčí jak Rasputin, ty vole. Tady za tím busem se mi začí otáčet. Až vím, možná jak. Je tak, teď já tady se můžu otočit, jestli to zvládneš. Měj najít, ne, no, jo, teď Včko, Sko, Včko, Sko. Drž Včko, Sko. A Včko, jest takhle. Končím. Už vím jak. Víš co, hej, hopku, koukni se teď na stream. Tady pomalu. No, a mě to pad. Jdi doprava. No jo. Nevíme, já vím. Mapu někdo viděl hrát, někdo, ale že jsem viděl. Jo, já se zjistil, jsme to s Marvem hráli, no. To je to no. Kokos. Máš tetování, Davíku? Nemám, ale extrémně chci. Oh. Ty vole, to netref. To se, jak se dal lidem první? Tam můžeš dojet, nice. Dobře, jdu tam dojet. No, jsem si nespomal, já to prolít na first, vole. Prostě na první rychlou, ty vole. Ha, jsem v trubce. Zajímalo by mě, co bude tady. Co tam je? A... Kámo, tohle je přímo na klip, cože tam je? A i zla vedle. Kámo, už ho nekoupím. Došly prachy. Moderní tank. Nečinná jednotka jaká? Ježíš, já jsem se lek. Hochu, já jsem se lek, ty vole. Ty jsi se p***l, Marve. Já jsem se tak lek. Večer vrko, viň? Měsíček svítí, teda doufám, já nevím jménu, jsem dva dny nebyl venku. Toto je venek, ty vole. Jaký je to level? Ty vás to stěvá, že si dělá za staru. Hej, jaká to je úroveň skill testů? Kámo. 60. 60, tak to je hard, nebo co? Nevím, já jsem prostě řekl 60 a co mu to stačilo. Jo, to bylo dobrý číslo, mně se to číslo líbilo. A on, to je pěkné číslo. Ty vole, fíle. Oh, ne, děláš si prd, děláš si... Podívej se na stream, vole, XP. Budou věřit v to samý, co já, a tím pádem já vyhraju. Kápeš? Kápeš? Ty jsi ta IQ play, chlape. Ta IQ play. Ty, co mě n***erou. Jeď, vole. Jsem ti dal break check, vole. Pohoda. Clip it. Divert byl odsouzen. Nazdar Foxy. Zrovna tady odsuzujem. Přidáš se na naší víru krysajzmu nebo ne? Přidáš se Foxy na naší víru nebo ne? Dám se znovu. Pokud se nehodláš přidat na naši víru, budeš odsouzena jako kacír a budeme tě muset upálit. Bohužel. Nedá se svítit. Co to je? 4, dal bych 4, moje, to je jasný, moje. 4 je moje, to co sám často ve škole. Proč jsem dal zas? Kolikrát? OK. OK, thank you. Co to ne, můj chat je nejlepší. Co je Ragnare? Ty vole. Ochu! Slechněte si to moudro znova, jo. Jo. Musíš být holka, mít velký prsa, vole. Pak budeš slavná a nebudeš husa. Cuky 2020, 25.6. Zapište si tohle moudro.
Ten tvůj velký fanda, věřím, že dosáhne svého cíle. Taky v to doufám, chlape. Taky v to doufám, ale nejlepší moudro. Moudro dne a moudro celkově. Nať si tělo ničit sportem, to se radši narvu dortem. Šířit krysejzmus. Krysa je tady. Hele, hoši, my musíme prostě na civilizaci. My se vám moc omlouváme, že jsme nedokončili tuhle mapu. K tomu. A Mišáku, pamatuješ si, kdy jsme stavovali tu češtinu? Kdyby se někdo ptal, tak jsme to dokončili. Čere, všichni jste viděli, že jsme to dokončili, tuhle tu mapu. Jsme to měli za 5 minut, ne? Ano. Aso, to ne, hochu. Ty kokos. No, je mi špatně. To jsem jak sejvnul. Ty vole, já jsem před ninjou. Dělejte, no. Klipněte mi to někdo. Klipněte mi to někdo. Klipit, teď to mi klipněte, ty kokos. Klipněte mi toto. Je to tam. Nice, konečně. No a ty máš další cedulky, no. Ještě na lomítko. David God. Insta. Tak, pak čom. Paráda. Tak doufám. Ah, se znamená skvělka. Pěkně, pěkně, tak to. Tady je vlak. Ty vole. Hoši, já jsem dal jaký breakdance na schodech. A to nevím, co to je breakdance, ty vole. Ty k***a! Vypil bych si 15. Co vím? Co jsem to na... Co jsem? Ty p***a, tak to by se asi proběhli, cuky! To by se asi proběhli! To si bude jako na hlavě! Čere, to si bude v cuky, tak myslím, že borci se dobře proběhnou, no? Ha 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 ha